Nazdar lidi, zdraví vás Tomáš, já jsem tu i s Honzou a i s Monikou, pozdrav. Čau. Čau. A právě Honza taky jde natáčet. Tak jo, ještě nedáváme ready. Zdar pár, tady zdraví Honza, vítejte u dalšího videa s Tomášem. Zdar lidi, zdraví vás Tomáš. S Monikou. Ahoj. Tak dneska budeme hrát Brawl Stars. Asi budeme hrát Brawl Ball lidi. O, je nová mapa. Už mám normálně už další quest. Lidi, mám Big Box. Tak schválně, co mu padne. Nic lidi, Ne, škoda. Ale mám 200 double token. Jo. Tak jdem na to. Ready? Jdem ready? OK, ready. Tak jo. Tak lidi, doufám, že to vyhrajeme. Lidi, to teďka druhý díl, co hrál. Jo, to byl lidi. Jo, to byli to. Ne, mě zabila lidi. Ne, ta panda. Ta panda mi docela pokazala teda. Jo, je mrtvá. No ale já mám strašně málo. Ježíš. Škoda. Lidi, já jsem cípnul, já jsem nestihl za outinu. Nevadí, já. Dneska to asi lidi bude druhý díl delší. Když dáte aspoň na této zase lajky, jo, 2. Tak natočím 50. díl normálně. Lidi. A ne dneska lidi, jo, to nepočítá nikdy tak dlouho. 50 díl. Pojď, Martin. Není tam. Co? Ne, nevadí. Lidi, to není dobrý. My prohraje. Oni mají... Jdem. Nahraj to má. Jo, pan Dindon. Ty jsi toho vyhodil. Dobrý. Ta panda, ty ho jíš. No, škoda. Ten pan Dindon strašně vyhrá teda lidi. Já myslím, že to dneska nevyhrajem. Škoda, nevadí. Minus, ale já mám hodně minus, teda -5. Lidi, teďka si to vyměníme, jo, s Tomášem. Já to chci zkusit za Mortise. Se zvědavej. Takže. Tomáš, ani mi neříkej, že ty nemáš Mortise. Nemá. Mortise. Lidi, třeba normálně můj kamarádka lidi má tajtu. Normálně, ještě. Go, lidi. Go. Tak to není dobrý. Max Engine, lidi. Co dělám? Já jsem zbej. Já na tu teďka volá. Já nejsem Taťka. Cože? Já jsem zbej. Třeba. Ale ubíráš fakt hodně. Hej lidičky, Prohrajeme. Kančuám, já vám čekáme. lidičky. chuẩn bị học. Chưa học, chuẩn bị học. Em đang Lidičky. ngồi đây. Em mới học xong. Miss. Chưa học xong. lidi, teďka Monika nemůže hrát. Počkat lidi. Protože lidi, Monika teďka telefonuje lidi. Ještě může jako hrát, když se to vypne. Mấy thằng Bảo nè. Čau, on. Teďka mluvím lidi. Engine. Thằng Bảo nó đang nói chuyện. Đang thôi. Thế thôi bố gọi mấy câu thôi, trong bố chuẩn bị đi làm rồi. Vâng, con chào bố. Bố gọi được. Vâng. Rồi, ơi. Bố nhớ bố mua điện thoại cho con đấy nhá. Cả thằng Bảo đấy. Gdzie to my tu dasz? Je tam! Já nerad Takže jdeme dál, už máme gól, takže Řekni. po chvilku video, takže Monika se omlouvá, protože ona nemohla, mu volala táta z Německa lidi. Lidi, ne, rychle. Dobře já? dobře já. Já Max Engine. Ty vole. Do pičes. Nevadí. Ty je nedáš. Musím ukončit lidičky, moc se omlouvám. Ne. To nešlo. Jak to, že se to nelídá?
A -4, Minus kamarádi. Minus Já nula. neumím za Mortise. Ty nemusíš hrát za Mortise, můžeš hrát za nikoho chceš jinýho. Klidně za Pane tebe. bože, za koho si mám dát? Už Já si dám jsem to třeba... prohrála. Já si dám asi Klidně může. El Prima. What? Hej, dáme si nejvíc. Dáme si... Dát za Bibi. Ne, Frank je dobrý, Marek. Frank. Škoda, že nikdo nemáte Mexku. Frank a Mexka je dobrá. Počkat, my máme strašně malý rank, takže lidi tomu máme šanci. Jo, lidi. Teďka mám Tomáše mobil, lidi, a Tomáš má můj. A já mám furt svůj. Pojď! Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Nice, cítneš. Ježiš, Barney si běhá. Ale doufám, že tam je. A je tam! Dá se to, lidi. Lidi, Já mám chcípla. Mají, no. docela jo teda. I... Ty vole, hlava. Ne, lidi. El Primo, pojď. Kanon zabil kanon. Dobrý. Hej, Jdou chraňte před mě, br- chraňte mě. Jo, Dugu. Jaká Dugu lidi? Ne, lidi, já nebudu mluvit. Au, on mi posral autinu, to je kokot. Ne, já tam nejdu. Jasně. Oa, Moniko, teda. ty vole. What? Kde jde? Jsou to lidi. Super, dali taky lidi, no. Skoč Outinu. Já se skočím Outinu, bych se mu to posrala. Oni mají strašně dobrý tým, vole. Mají docela. Nebo zatím jsme jednou dali gol, ale teď už nejde. Ale pořád to aspoň že tak. Ale oni mají změsere ten tyk a Barley, vole. Barney pořád nikam hází. A ty jenom nikam nebudu. Braním! Vlastně jaké za první nejde. I ču. Nejde. Ježí. I kokot, to je malej. Kokot, to je malej. Kokot, to je malej. To je malej. Ty Outinu, Moňo. Dej trip shot, vole. Dej trip shot, vole. A to máte máme to vyhraný. Ja, la, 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 la. Daj ty vole. Když se postral. To bylo lehký. Dej playte Co game. já? Play game, dej. Dejte Ještě všichni play game. Okay. Jako to máš dobrý lidi za penny. A to neuvidíte, moje kamarád, Daj se. oni mají Ale Mortise. Oni mají i na Neha. I na ní. Oni mají strašně dobrý tým. Ajaj. Ty na ní zabil, ale s bohem. Haha. Skoč tam na míč, skoč na míč. Mě radši náš tam půjdou všichni. Troll. Tak Marek dělal trolly. Skoro, že nemám. Ty vole. Dělej, Moňo, dělej. Easy. To může jít. Easy. Nice. Já tam teda hodím Outinu na něj. Kokoti vyjebaný. Nikoho jsem nezastavil. A počkat, mě zase umřel nějaký rychlý. Ty vole, Mortis je zabil. Skoč tam, Moňo. Easy, dobře, Moňo. Dejte play game zase. A to mají dobrý tým. Double start player mě zajímá. No, já Já už si na to desítce, zapomněla. už na 10. rang.
Oh shit, lidi, Monika už má 10. rang na ně. Lidi. Skvělé lidi. Když tam oni mají AB. Tomár, jde Tomár. Zase Tomar lidi. Tomár je dobrý. Ale já se ho nebojím. Já taky ne. Vole, já jsem ho sundal. Já jsem sundal tu hlavu. Ne, mě zabil Tomár. Ale já jsem ho zabil. Deda taky řekl, že Tomár je dobrý, protože on řekl, že tam je Tomár, ne. My to prohrajeme. Monika zase ždat, vole. Dobře, já tak chytil. Dobrý. Ty pupuči. Kamarádi, tady to už je opravdu nemožný, ty to nemůžeš. Hráče světa skoro. Kdyby s náma hrál pro 4, ne! Pupuči. Ti popote. Já říkám, že Tomár je dobrý. Jo, kdyby si... Pohodě. Pohoda. Já prostě... Musíme za to všichni. Pohoda. Tak nej to byla karma. Za to, že nám předtím dali gól. Ne, my jsme si zabili navzájem. Pupuči. Když tak to ani nevím, co to je, to vymyslel Marek. King Marek. Jej, hoď to tam, Tome! To nešlo. Pupuči. Vykundovej, jedný vyjebaný. Vykundovej, vyjebaný. Ježišmarja, jsem si zničil bránu, sorry. Pardon, pane prezidenta. Že jsem zničil omylem dům. Já na to nemůžu. Teď ho tam daj. Ne. To nešlo. Ty pupuči. Ty lidi exit. Kolik? Plus 13. Ty pupu. Ale 50 to máš. 14 okenů a máš box. Já plus 13. Už nedávám za peněz. Ty vole lidi. Já nedávám za Franka, já si dám lidi za nany, ty vole. Ne, teď jim dám, vole. Teď mi vylíže no. Já si dám za Dynamite. Ne, ty pupuči. Za Barleyho. Tak je někde horší dík. Počkat. OK, za Karla. Ne, pamatuješ, jak jsi vzal za Karla toho vlastňáka? Jelej, Honzo, nejsi toho Franka. Ne, se dám Čína, vole. Docela jo. Nevím, ale máme docela No ale Ty mi všechny Tomáše Brawlera. Oni mají toho... Serge. Search je docela Čum, vole, dobrý. čume. Ale já mám strašně... 11% máš to, mám. Pane bože.